Tak jeď. Už víte, co budete dělat 9. My víme, budete s námi na Mama Marketu. Tak, a protože už je to tenhle pátek, tak... Ahoj, vítám. Tak už víte, co budete dělat 9. My to víme, budete s náma na Mama Marketu. Tak, a protože už je to tento pátek, čas se nachýlil, tak my bychom vás ještě jednou chtěli takhle osobně s Adélkou pozvat. Říct vám, že poslední 3 týdny, které jsme Mama Marketu věnovali, opravdu stály za to. Všechny maminky jsou připravené se svými dílnami. A my jsme na vás taky připravené. Máme pro vás dokonce i dárečky. Takovýhle krásný magnetky ve 3 provedeních na ledničku, na auto, na myčku a tak. A se to uzavřu takto. Budu rádi, když přijdete. Když se s námi budete bavit. Když z té akce odejdete spokojení. A když si třeba budete myslet, že je to prima a fajn a budete nám chtít přispět. Co říkáš, Adélo? Že ano. Malým příspěvkem na organizaci, která vlastně jde celou dobu za mnou a za Adélkou z našich vlastních prostředků. Tak my budeme mít nachystanou takovouhle malou krásnou vánoční pokladničku. A když nám do ní něco dáte, tak my budeme fakt rádi. Takový kavárenský příspěvek, jak tomu říkáme. A každý, od koho jakoukoliv částku dostaneme, tak si právě tenhle hezký magnetek domů odnese. A to ještě máme pro děti balónky. To si neměla říkat, ne? Ne. Ne, to bylo překvapení. Aha. Tak to zapomeňte. Tak čau. Čau.